Modře svítící postavy ze Star Wars, virtuální obrazovky, které si Tony Stark přetahuje do stran, nebo volně visící reklamy ze cyberpunkových filmů, prostě světlo, které se jen tak objeví uprostřed prostoru. Ostré, jasné a reagující na dotek. No, škoda, že to tak ale vůbec není. Realita je mnohem méně magická, ale o to více zajímavější. Hologram v praxi funguje tak, že laser osvítí objekt a jeho světlo se pak kombinuje s dalším paprskem. Tyhle dvě vlny se v různých místech navzájem buď vyruší, nebo posílí a vytvoří složitý vzor, který se zaznamená na fyzickém médium. Když se na médium poté posvítí, ohýbá světlo stejným způsobem, jako kdyby před vámi stal původní objekt. A to je celé kouzlo. Není to obraz ve vzduchu. Jenom chytrý způsob, jak zapsat světelnou vlnu do materiálu. Myšlenka, že světlo může viset jen tak uprostřed místnosti, je strašně lákavá. Ale proč to teda nejde? No, problém je v tom, že prostě neumíme promítat do vzduchu. Vychází to z fyzikální podstaty světla. A to je fakt, že světlo vidíme, až když se odrazí od předmětu. Když posvítíš baterkou do prázdna a nebude mlha, od které se to může odrazit, nic neuvidíš. Světlo prostě potřebuje médium. Bez něj ho neuvidíme. Když někde uvidíš hologram Michaela Jacksona nebo Tupaca, nevidíš hologram, ale takzvaný Pepper's Ghost, což je starý trik, který používá průhlednou folii pod specifickým úhlem, od které se světlo odrazí a vypadá tak jako trojrozměrný hologram. Hologramy, které milujeme ve filmech, prostě neexistují. Světlo se samo ve vzduchu nerozptyluje a skutečné technologie jsou omezeny velikostí, rychlostí a bezpečností. Hollywood nám sice slibuje, že postavy mohou chodit po místnosti nebo mluvit s divákem, ale fyzika tomu brání. Dokud tohle neobejdeme, zůstanou filmové hologramy jen příjemnou iluzí, která funguje skvěle na plátně. Přesto by stálo za zmínku pár technologií, které se snaží přiblížit k hologramům, jako například HoloFans anebo experimenty s plazmou. To už se nám ale do dnešního videa nevejde. Nezapomeňte dát like, odběr a mrkněte na náš web zkomatko.cz, kde najdete víc o tématu a spoustu dalšího kontentu. A až se vás známí budou ptát, co jste se dnes naučili, řekněte jim radši o interferenci elektromagnetického záření. A nezapomínejte, zvědavost otevírá dveře poznání.